Večer, přátelé, známí i neznámí. Já musím říct, že jsem moc ráda, že to vidím i Jablonáky. Mně bylo jasný, že kolem Reginy je spousta lidí, kteří sem přijedou, ať to jsou mimoňáci nebo vzdálenější. A hodně jsem se bála, že to Jablone teda nebude být reprezentanta jiného než mě, ale jsem moc potěšená, jsem moc ráda. Takže všichni vás vítám na půdě knihovny v druhém patře, kde máme občas takovéhle různé akce. A já mám velikou radost, že tady můžu mít Reginu, s kterou jsme se už o nějaké takovéhle spolupráci kdysi bavili a znáte to. Pořád není čas, jsou jiné aktivity a COVID. Tak. A teď tak mě najednou myšlenky okamžiku v mailu plácly do oka a já říkám, co to odkládat, když momentálně připravuju akce na příští rok, tak jsem to zkusila a ono to tentokrát vyšlo se vším všudy, i s tou účastí. Takže já jsem moc ráda, že tady Reginu můžu přivítat. Nebudu víc povídat, protože si myslím, že nejlepšími průvodci bude právě Regina s Petrem, kteří vás zasytí úplně do všeho, co se jejich aktivit týče. Takže děkuju, že jste přijali to pozvání a vám přeju příjemnou zábavu, kdybyste měli ještě technickou, kdybyste měli různé potřeby, jakože hlad, žízeň, tam je stolek a další potřeby jsou v té chodbičce vzadu, vlevo. Jsou tam dvoje dveře. Takže přeju vám pěknou zábavu a jenom kdybyste chtěli ještě zeslabit radiátory, tak omlouvám se za to, že je tady Petro. My jsme tady měli minulé akci, která když končila už po 7. hodině, tak tady byla opravdu zima. Tak já jsem to tady přetemperovala, protože za chviličku už celý úřad odmítá topit, takže to tady bude chladno. Ale je nás tady hodně, tak si to zapomněte. Takže takže přeju všem příjemnou zábavu. Danče, děkujeme za to milé pozvání. Já jsem se tu byla podívat na tento úžasný, útulný, krásný prostor a byla jsem nadšená, že právě tady můžeme mít náš autorský večer. A Danču právě napadlo, že to spojíme s křtem naší nové knížky Myšlenky okamžiku. My vás tu pěkně vítáme, já jsme stejně jako Danča překvapení, že je nás tady tolik. Protože já jsem každému, kdo říkal, že možná přijde, říkala, bude to tady takové rodinné, komorní, bude nás tady jenom takový malý kroužek a on se nám tady ještě takhle krásně rozšířil. Takže děkuju, že jste přišli a máme jediné přání, abyste se tu cítili dobře, aby to byla legrace. Doufáme, že díky mým trapasům ano. A abyste odcházeli s pocitem, že jste strávili příjemný večer. Takže dejte a my začneme úplně netradičně. A to fotografií. Představte si, že mi dnes včera do Messengeru cinkla tahleta fotka. A já jsem si tak říkala, že jsem opravdu světová, že jsem asi nejznámější mimoňka, protože tento Masaj má tady moji knížku. On ji samozřejmě nepřečetl, ale prolistoval a probíl si obrázky a říkal anglicky, že jsou krásné. Tak to mě moc těší. Je to fotografie ze Zanzibaru, kde je moje kamarádka, která si tu knížku tam vezla jako společnice. Takže náš Masaj. Tak. No a my začneme autorským čtením. Začneme z Vesela. Jednou z povídek právě z téhle knížky Myšlenky okamžiku. A bude to Namydlená. Namydlená je o mé fobii k rozlíčkám. A vy přemýšlejte, jaké máte fobii.
postřel, že je to jeden z dvou fejetonů, které si vybrala Helena Pavlovská. Ano, omeletka, nejvělý omeletky. Kde je Helena Čenka. Tak jo. Namydlená. Řekla bych, že ženy trpí fobiemi častěji než muži. Nejspíš je to tím, že si na rozdíl od mužů bojovníků mohou slabost dovolit. Vzpomínám na kamarádku Markézu, která měla velkou touhu rozhlédnout se po Paříži z Eiffelovky a přitom trpěla akrofobií, tedy strachem z výšek. Na tu cestu vzhůru se nedá zapomenout. Markéta rozpřáhla ruce do upažení, křečovitě, se držela na každé straně zábradlí a jako hlemíš, kterému spadlo na ulitu 5-kilové závaží, se šinula nahoru. Běžnému návštěvníkovi tak zašpuntovala průchod nahoru i dolů. A taky několik pater lidé různě přeskakovali, přelézali, podlézali, protože se nechtěla zábradlí pustit a oni by vražedně pomalé tempo stařenky s berlemi nedali. Pro mě však byla hrdinka dne, která překonala sama sebe. Jak vypadala Paříž z Eiffelovky, si už nepamatuji, za to každý rok mé kamarádky mám vtisknout do paměti. Nejčastějšími fobiemi je arachnofobie a ofidiofobie. Těmi trpí mnoho mých kamarádek. Co bych za takovou normální fobii dala? Proč já musím mít zase něco extra? Fobii zmyček na auta. Když jsem googlila její odborný název, překvapilo mě, kolik fobií existuje. Věřili byste, že jich je přes 300? A světe div se, ta moje mezi nimi nebyla. Safra. Mám bezejmenou fobii. Asi málo kdo uvěří, že jsem celý život měla auto, pěkně růčo, ne strach z myčky byl silnější než moje pohodlí. A už vůbec nikdo neuvěří, že jen do myčky jsem se poprvé odhodlala v 53 letech. Jak se říká, nouze naučila Dalibora housti. Prodávala jsem svého autostarouška a bylo mi jasné, že se před novým majitelem musí blízknout. Můj přítel mě vybavil dokonalou teoretickou instruktáží a ujistil mě, že všechno dobře dopadne. Nezbývalo mi, než se stébla chytit, pevně držet a uvěřit. Na benzínce jsem si koupila od nerudného prodavače kupon s kódem a byla jsem upozorněna, že před vjezdem do myčky musím očroubovat anténu. A tento důležitý krok můj muž opomněl a právě na něm ztroskotala má mise. Zarezlá anténa mého veterána nešla odmontovat mě ani řidiči důchodci, kterého jsem před myčkou zablokovala. Nedá se nic dělat. Mé útrapy budou odloženy. Zřejmě zapracovali neviditelné tajemné síly mé fobie, aby mi znemožnili pokus o její překonání. Nicméně kupon platil 24 hodin, a tak jsem se druhý den vypravila po druhé na bitevní pole s očroubovanou anténou a odhodláním, které jsem tahala až z paty. Zastavila jsem před myčkou a přečetla upozornění, že myčka je mimo provoz pro náhlou odstávku elektrického proudu. Přiznám se s lehkým uzardením, že se mi ulevilo. Z objektivních, nikoli mých vlastních příčin, nemohu do myčky. Kupon mi sice propadl, ale vstup do pekla se o den posunul. Jupí. Říká se do třetice všeho dobrého. Číslo 3 je magické. 3 oříšky pro popelku, 3 přání svatá trojice, ke které jsem se modlila, když jsem kupovala další kupon. Vypadalo to, že dnes už žádná pohroma nepřijde a já budu muset vjet do brány pekelné. Když mě obrovská tlama myčky spolkla, vibrovala jsem jako houslový virtuos. Peklo se rozpoutalo vně i uvnitř mě. Řítilo se na mě cosi, o čem jsem byla přesvědčená, že mě rozmačkne jako moučného červa. Přestala jsem dýchat, tep
by mi nezměřili a krve by se nedořezaly. Celé auto zmizelo v pěně a já v mrtvolné stuhlosti čekala na zelené světlo, které podle instruktáže mého muže znamenalo nastartovat a opustit jámu lovou. A tu se náhle objevila zelená a otevřela se výjezdní vrata. No jo, ale já jsem ještě celá v pěně. Na otázky není čas. Čas je opustit prostor, který se mnou evidentně nesouzněl. Velký šlehačkový dort zaparkoval před čerpací stanicí, jehož vězněm byla nejmenší z nejmenších. Dodnes nechápu, jak jsem mohla poslepu vidět. Teprve venku jsem se z ducha přítomnila a pustila stěrače, které napěněný šampon rozstříkali po lidech a autě kolem. Když jsem vystoupila, nikdo mě nevynadal. Moje zoufalství bylo čitelné, jako by ho do kamene tesal. Navíc takový úkaz viděli nejspíš poprvé. Živě, a to vám vezme dech i slova. Jedu domů. Třeba to cestou opadá. To byla první myšlenka, která se prodrala přes mé zoufalství. Ale pak se začal zmrákot probírat zdravý rozum, a tak jsem ho vzal do hrsti a hezky společně jsme nakráčeli k pultu čerpací stanice. Stál tu nepřítomně přítomný prodavač, který dával jasně najevo, že nechce být rušen ze své letargické polohy bytí. Já však neměla na výběr. Dostala jsem ze sebe jediné. Stojím tam namydlená a nevím, co mám dělat. Prodavač nechápal a kouknul mi přes rameno směrem, když jsem ukazoval. Jak namydlená? Proboha, jak jste tohle vrátil? Chtěla jsem mu drze odpovědět, jak to mám asi vědět. Zřejmě máte rozbitou hlučku. Ale radši jsem sklopila uši, oči a všechno, co sklopit šlo. Byl totiž jediný, kdo mě mohl z té bílé kaše dostat. Vysvětlovat takovému pragmatikovi, že tu zasáhly temné síly na hlavě, nemělo smysl. Informace, že jsem v myčce poprvé, mu ukroucení hlavy úplně stačilo. Venku jsem odmítla znovu sednout do auta a podávala mu mlčky klíčky. Než viděl, že mám nabreknuto, típnul cigaretu a beze slova, pro mě naštěstí skutečně, bych nechtěla slyšet, co si myslel, mi auto v míčce umyl. Já to svoje autíčko snad ani neprodám, řekla jsem si, když vyjelo v plném lesku. Však taky bylo poprvé odborně umyté a vyleštěné. Prodavač mi podal klíče a utrousil mezi zapalováním další cigarety. Tohle se tady stalo poprvé. Aspoň budu mít o čem chlapům v hospodě vyprávět. Poprvé se po třech dnech našeho setkávání usmál. Zase budu světová, že já musím být vždycky celebrita trapasu. Dosáhla jsem kýženého výsledku, auto je umyté, a tak se mi vrátilo sebevědomí. Můžete být klidný, taky naposledy. Do myčky mě už nikdo nikde nedostane. Doma jsem Petrovi řekla, že co je poprvé, může být i naposledy. A v případě myčky to tak rozhodně bude. Že mám fobii z myčky? No a co? Někdo jí má zase z myšky. Nemusíme všechno překonat a zvládnout. Někdy je přijetí vlastních strachů to největší vítězství. Já si svoji myčkofobii budu pěkně hýčkat. Člověk má být se svými strachy